Universita. Вышки. Autobusové nádraží Spolková. Autobusové nádraží Spolková.
Marie Skłodowska. Marie Skłodowska. Освобождение. Náměstí Osvobození. Příští zastávka obchodní. Obchodní. Vážení cestující, čekáme na odjezd dle jízdního řádu.
Palác Centrum. Příští zastávka Horní náměstí. Horní náměstí. Dukelská. Dukelská. Pražská. Pražská. Příští zastávka je Bychova. Bychova.
nové výstaviště. Nové výstaviště. Příští zastávka, mezinárodní letiště, konečná zastávka. Mezinárodní letiště, konečná stanice, prosíme, vystupte.